Cítíte bolest v lokti, která přechází až do předloktí? Vnímáte bolest na vnitřní straně malíčku, která jde až do loktu? Máte pocit zatuhnutého předloktí? Pokud ano, tak s největší pravděpodobností máte golfový či oštěpařský loket. Jsem Pavla Modrá a ukážu vám cviky, díky kterým se zbavíte této nepříjemné bolesti. Golfový loket vzniká přetížením svalů na předloktí, které způsobí ostrou bolest v lokti. Vy neustále něco držíte v ruce a děláte jeden a ten samý pohyb furt dokola. Například instalatéři, elektrikáři, zedníci, obkladači, raketové sporty a tak dále. Stoupněte si ke zdi, špičky směřují dopředu, ruku si takhle opřu o zeď. Snažte se mít zápěstí, loket, rameno v jedné linii a opět se snažíme vytočit ruku co nejvíc, aby jsme dotáhli takhle ten malíček jasně do strany. Tak a teďka já se nadechnu a s výdechem se snažím lehce protlačit dlaň do zdi a rameno tlačit dolů. Vám se určitě tohleto nepovede. Možná končíte tady, nebo tu ruku třeba dotoučíte tímto směrem. Vůbec nevadí, jo? Princip zůstává furt stejný. Takže já se jenom nadechnu, s výdechem protlaču dlan do zdi, vydržím si 5, 4, 3, 2, 1, poté sklepnu celou ruku, můžu prokroužit, udělat pár pohybů a opakuju znova úplně stejným způsobem. Pořád se snažíte o tenhle ten pohyb v tom zápěstí. Nádech, výdech. Můžete si blíž, víc ucítíte tak v zápěstí. Prodýchám, povolím. Chcete mě podpořit a navíc získat prémiová videa pouze pro členy? Kupte si členství na mém YouTube kanále. Všechny vaše příspěvky použiju na další natáčení a já vám děkuju za vaši podporu. Další cvik je hodně podobný tomu předchozímu, takže stojím u zdi, špičky směřují dopředu, vytočím si dlaň co nejvíc takhle od strany, srovnám se a udělám krok dozadu. Ale furt držím hlavně tu maličkovou stranu u té zdi. Prodýchám. Uvolni. Bacha na to, nevytáčejte boky ani ramena do strany. Snažte se furt držet jako robot u té zdi. Zase prodýchám, vydržím si, sklepnu. Můžu udělat kroužky na jednu, na druhou. Vrátím, vytočím, zafixuju, udělám krok. Prodýchám a vydržím. 5, 4, 3, 2, 1 a opakuju. Použijte si flossbandovou gumu, kterou si takhle omotáte o předloktí. Šup. Nebojte se pořádně přiškrtit. Smyslem této flossbandové gumy je, že vy zastavíte přívod krve do svalů a potom ho uvolníte. Takže přiškrtíme, jdeme do kříže, přes loket. Chvíli necháme a zkusíme procvičit. Ještě jednou. A povolíme. Vyklepeme a opakujeme ještě alespoň jednou. Chytněte si svoji dlaň a co nejvíc propněte ruku v lokti. Dýchejte a snažte se co nejvíc, když to tak řeknu, vytočit ruku tímto směrem a vydržte. 5, 4, 3, 2, 1 a povolím. Vyklepnu to, udělám kroužky v zápěstí na jednu, na druhou a opakuju. Jo, tohle nestačí, opravdu to dotáhněte, protože my si právě potřebujeme protáhnout tady tohleto. Možná se ani tou rukou takhle nedostanete, nevadí, ten pohyb je úplně stejný. Vyklep. Dá se to dělat v sedě, ve stoje, když pracujete u počítače. Vydržíme, povolíme a opakujeme. Kromě svalů na předloktí je potřeba si uvolnit svaly na celý paži, hlavně triceps. Takže ruku si dejte takhle, srovnejte držení těla, zasuneme hlavu do šuplíku, druhou ruku si dáme sem nahoru na loket, nadechnu se a s výdechem jako píst zatlačím do toho loktu. Hlídejte si, aby i ten loket byl hezky u ucha, takže neoddalovat. Vydržíme 5, 4, 3, 2, 1 a povolíme, opakujeme. Můžeme sklepat, takže ještě jednou, nádech s výdechem zatlačím, vyklepnu, nebo můžete použít expandér, který takhle jednoduše zašlápnete,
udělám tady tenhle ten pohyb. Druhou rukou si chytnu spodek, zase se hezky srovnám, nadechnu se a s výdechem zatáhnu expander dolů k zemi a zase vydržím. Nádech, s výdechem zatáhnu ramena, lopatky tlačím dolů a ještě jednou nádech, výdech, zvednu nohu, pomalu vytočím. A opakuju znova. Spojte si ruce v pěst a vytočte takhle prsty. Ramena tlačte dolů, ruku máte propnutou v lokti. A pomalu zvedáme ruce nahoru. Nadechneme se, s výdechem ramena tlačíme dolů. A furt se snažíme mít spojený ruce mezi sebou. Tak, povolíme, vyklepneme. Těžší verze je, já se na vás otočím zády, že si úplně stejným způsobem takhle spojím ruce, vytočím dlaň dolů a tlačím takhle dolů, jo? Ještě ukážu ještě jednou, takhle to jako dotáhnu. Kdo zvládne, může malinko i oddálit. Pokud tohle to zvládnete, je to super. Pokud to nezvládnete, začínejte tímto způsobem nebo tímto způsobem. Postupně cíl je dostat ruce před sebe, nahoru a dolů. Nezapomeňte držet svůj loket v teple, ideálně tento kompresní návlek nebo minimálně dlouhý rukáv. Svoje dotazy mi pište do komentáře a já se na vás budu těšit v dalším videu.